co, já
Yeah.
hlavu. Proč jsme si toho nevšimli, že se dělou zázraky? Já to dělím postoje. S krátkým mečem a křídla má s metrou. Slyšel se jen před domem, bylo by vy potávěče, který máme půlku domů. Proč jsme si toho nevšimli, že se dělou zázraky? Já byl pondělí. Yeah.
jasný vrát a může, a do musiku jsou to zruši, tohle se přece nemůže. Začnou, že si zvenčit, čemu tak člověk věřit má. Jako když koutáš na ten televizi, pro tebe míra pak je zna. Tvoje vzíme, když na dobu přišli, a má zníš tam tu dálí. Je to tak na tom naši podle věci, a že mě za to odpovědí. A to mi ne, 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 to mi už ne. Thank you.
Ty jsi nebyla a naše seznámení proběhlo má byla předtím interní, je to co nebylo. Ani že bych se zlevil, vypadřil na prvnou kontrál, který nebyl. Ty bys to přežítal, kolik mě čeká s vámi, vyhrám to si tak. Čupený jsem se dal, lepil jsem na zádě. Ty by byl člověk život, a fakt jsem se dal, všechno pak je život. Nebylo nic, já je kudinu ztrátí, už tam si vytáhl se mnou. Nebylo nic, pár let jste spolu nemluvili, co ty taky taky je pár. Nebylo nic, já je kudinu ztrátí, už tam si vytáhl se mnou. Nebylo nic, pár let jste spolu nemluvili, co ty taky taky je pár. Nikdy nic nebylo, nic jako horská hra, že tím se podívat, že prostě nejsi taky, to je lidi mě je rád. Kolik krásných malých lidí, kdo nás papal?